se, co je křivé, až na konci dne síla slide. Drazí přátelé a kamarádi, Rádio Proglas se ocitlo v těžké finanční situaci a já bych chtěl touto formou nás všechny vyzvat k tomu, abychom jim pomohli. Já jsem se s písničkama z alba Řekni na pořád stal v roce 2019 nejhranějším interpretem a jsem za to nesmírně vděčný a jsem strašně rád, že takový rádio máme, který dává prostor i nekomerční muzice. A tak prosím, nenechme to dojít do takového bodu, abychom přišli o tento svobodný prostor. A předem vám všem moc děkuju za vaši podporu. A držím Rádiu Proglas palce. Jak bylo by to na pořád?